Myslíte si, že normalizační kulturní komise, který za komunistů cenzurovali veškerou kulturu svou minulostí, tak to je omyl. Akorát se teda dneska jmenujou jinak. Jedna je podpora Google Play a druhá se jmenuje posuzovací tým Apple Store. Zdravím všechny. Mé jméno je Petr Svoboda a stojím za v Čechách velmi populární herní sérií Polda, ve které excelovaly hvězdy jako Luděk Sobota nebo Jirka Lábus. Protože jsem chtěl tuhle legendární sérii trochu oživit, rozhodl jsem se zhruba před 9 lety převést ji na mobilní telefony iPhone a Android. Nápad skvělej, akorát s tím bylo hrozně moc práce. Člověk si musí ze začátku projít doslova peklem. Naučit se systém práce s jejich vývojovýma prostředíma, každej to má samozřejmě jinak. Nastavit všemožný i nemožný certifikáty, nastavit záznamy v obchodech, vyplnit všemožný informace a taky koupit spoustu zařízení, na kterých to člověk může zkoušet. No ale nakonec jsem to nějak zvládnul. A řeknu vám, bylo to super to tenkrát vydat. Lidi to okamžitě začali stahovat a dokonce kupovat. A k mýmu velkému překvapení jsme i chvíli vedli příčky nejprodávanějších aplikací. Prostě super. Zvyknul jsem si i na to, že mě lidi v recenzích označovali jako zloděje a hajzla, že za ty stovky hodin práce chci trošku zaplatit. Zvyknul jsem si na to. Hřála mě ta drtivá většina recenzí, kde to lidi chválili a byli rádi, že to mají na mobil. Co tenkrát ale bylo super, bylo to, že nám do toho, co můžeme a nemůžeme v aplikaci mít, z Apple a Google nikdo nekecal. Ale to se bohužel změnilo. Všechno to začalo zhruba před 2 rokama. Apple nám zakázal Poldu 2 kvůli tomu, že v ní vystupuje kreslená postavička Hitlera. Dokonce nás označili za nacisty a fašisty a začali nám hrozit zákazem našeho účtu. Tak jsem si s nima začal vyměňovat e-maily, kde jsem musel vysvětlovat, že opravdu nacisti nejsme a že si z Hitlera prostě děláme jenom prdel. Dokonce mi i několikrát volali, to fakt nekecám. Zpovídali mě a ptali se snad i na to, jestli jsem v mládí náhodou nechodil do Pionýra. Nakonec si vyžádali přesný scénář a asi po měsíci vyjednávání nám Poldu 2 na Apple Store milostivě vrátili. Ovšem s výjimkou německýho. Tam by to totiž lidi mohlo urážet. Takže v Německu si prostě Poldu 2 nekoupíte. Nevím, proč jim vadí historická postava. Třeba Napoleon taky nebyl zrovna svatoušek, ale ten jim nevadil, tak je to prostě zvláštní. No. Zhruba za dalšího půl roku nám pro změnu zakázali Poldu 3. A důvod? Hra obsahuje potenciálně nebezpečnou, návykovou gamblerskou mezihru Prší. A tohle se nám prostě už uhádat nepodařilo. A tak jsme museli mezihru Prší ze hry odstranit. Pokud prý chceme mezihru zachovat, musíme si sjednat speciální licenci u amerického úřadu na provozování hazardních her. Takže kazit hráče můžeme, ale jenom s licencí. Tak jsme se na to prostě vykašlali a Prší vyhodili. No a teď nedávno začal zase Google. Zakázali nám Poldu 6. A důvod? Na hlavním logu hry je ženská, která je vyobrazena, a teď cituji, s nepřiměřeně velkým poprsím a stojí v lascivní póze. Konec citátu. Dokonce nám poslali i přehledný obrázek, cože je vlastně špatně. No jo, je to pravda, je to strašný zvěrstvo, posuďte sami, to jak ta ženská vypadá. No nic, tak jsem to zaretušoval a jelo se dál. Ovšem za pár týdnů přišel další zákaz. Tentokrát kvůli tomu, že na pozadí policejní stanice jsou sprostý nápisy. Naštěstí to teda nevadilo přímo ve hře, ale jenom na propagačním materiálu. Takže v obrázek z propagačního materiálu jsem smazal a už je zase všechno v pořádku. Ale můžu vám říct, že se úplně děsím toho, co přijde příště. Pokaždý, když nám něco zakážou, si řeknu, víte co, jděte už do háje a strčte si ty vaše obchody někam. Prostě tam Polda nebude a hotovo. Tak si dám láhev vína a jdu nasranej spát. No jo, ráno se pak ale probudím a najednou zjišťuju, že je mi to prostě líto, že si lidi už na mobilu Poldu nezahrajou. Je mi líto všech těch nervů a stovek hodin práce, který přijdou v ní več. A tak sklopím uši, nechám se šikanovat a vysvětluju, že skutečně nejsem nacista. Vymažu nebezpečnou mezihru Prší, vyretušuju ženský prsa a zakraju nohy a odmažu z lapáku ze zdi nápis prdel. Víte co, možná někdo namítne, že Google Play a Apple Store přeci není jediná možnost, jak dostat hru mezi lidi.
To je sice pravda, ale když oni mají tak obrovskou, obrovitánskou sílu, a tak si prostě můžou diktovat podmínky. A někdy se prostě ptám sám sebe, dělám dobře, že jim to takhle všechno žeru? Nevím, no. Co myslíte vy? Napište mi to schválně do komentářů.